Dobrý den, vítám vás na dnešním webináři s názvem: Jak využít maximální potenciál cloudových technologií společnosti Microsoft, jako jsou Microsoft Office 365 či Microsoft Power Platform, v rámci kterého bych vás strašně rád seznámil s našimi zkušenostmi a našimi specifickými přístupy k našim zákazníkům při zavádění těchto technologií v prostředí organizací našich zákazníků. Tyto moderní technologie, o kterých se budeme bavit, jsou v dnešní době velmi aktuálním tématem a proto věřím, že tento webinář pro vás bude velmi zajímavý a také přínosný. Moje jméno je Michal Hanko, jsem zodpovědný za a strategické budování našich kompetencí v oblasti cloudových technologií společnosti Microsoft a souvisejících služeb, které v souvislosti s dodáváním těchto technologií poskytujeme našim zákazníkům. V úvodu webináře bych rád zmínil jeden důležitý fakt, skutečnost, a to je to, že Microsoft Office 365, o kterých dneska budeme mluvit, není jenom software nebo balík nějakých aplikací. Je to zásadní změna. A tato změna by vám měla přinést zásadní výhody a benefity, pokud budete nějakým způsobem tuto změnu schopni správně naplánovat a přijmout. Vy a vaši kolegové, se kterými budete v rámci těchto technologií spolupracovat a komunikovat. Možná si říkáte, proč právě Microsoft Office 365 je tak zásadní změnou a inovací. Ten důvod je jednoduchý. Microsoft Office 365 nám pomáhá v naprosto běžných, rutinních a každodenních činnostech, které v našem pracovním životě děláme denně, každou hodinu, každou minutu, jako je plánování schůzek, spolupráce, komunikace, sdílení dokumentů a informací a tak To znamená, tato technologie má zcela zásadní dopad na naše návyky, které je velmi, velmi těžké změnit. Implementovat nebo pořídit novou technologii je relativně jednoduché. Změnit lidi a jejich zažité návyky je naopak daleko těžší. Nechci a nebudu vám v rámci tohohle webináře povídat o tom, jak jsme jako Konika Minolta úžasný dodavatel, kolik máme zákazníků, jaký máme obrat, kolik máme zaměstnanců po celém světě. Chtěl bych vám ale říct, jak toto téma, o kterém dneska budeme mluvit, Microsoft Office 365, souvisí s naším tradičním biznesem. Jak se mění svět kolem nás, mění se i strategické zaměření naší společnosti. Většina našich zákazníků nás pořád vnímá jako klíčového dodavatele tiskových zařízení. Ve skutečnosti se ale naše společnost už mnoho let transformuje v dodavatele komplexních softwarových řešení a souvisejících IT služeb. Tyto služby krásně a plynule navazují na vytištěný papír, u kterého ještě donedávna začínaly a končily klíčové firmní procesy většiny firm. Dnes tyto papíry a související procesy. Digitalizujeme, snažíme se je maximálně automatizovat a pokud to jde, ideálně je úplně eliminujeme a nahrazujeme nějakou moderní, inteligentní aplikací. Navíc, v souladu s trendem dnešní doby, se snažíme měnit i náš přístup k zavádění nových technologií. Neposkytujeme tradiční IT služby. Snažíme se lidi a naše zákazníky inspirovat, aby pomocí těchto moderních technologií změnili způsob, jak dělají každodenní činnosti ve své práci, jak sdílejí informace, jak komunikují, jak spolupracují na dokumentech a tak dále. Tím naše zákazníky podporujeme v digitální transformaci, která je nezbytná pro udržení konkurenceschopnosti a bezpečnosti v dnešním digitálním světě. Věříme, že nejjednodušší způsob, jak udělat pomyslně něco největší skok v této digitální transformaci, je využít moderní cloudové služby společnosti Microsoft, jako je právě Microsoft Office 365, který nám zásadně mění možnosti, jakým způsobem zefektivnit a zvýšit produktivitu u každodenních činností, které provádíme v práci. Proč je tak důležité tuto změnu udělat? Proč máme měnit něco, co funguje? Protože se zásadně změnilo prostředí, ve kterém se pohybujeme. Určitě si vzpomínáte, možná v tom dokonce ještě žijete, na dobu, kdy naše pracovní prostředí bylo tvořeno jakýmsi osobním prostorem, kanceláři, boxem, pracovním stolem, kde jsme měli osobní počítač, proto personal computer. A toto prostředí předpokládalo, že my pracujeme na našich osobních úkolech. Měli jsme notoricky známé prostředí Microsoft Windows, kde jsme měli naše oblíbené aplikace Word, PowerPoint, Excel či Outlook. A jakmile jsme měli práci hotovou a chtěli jsme ji s někým sdílet nebo ji nějak komunikovat, měli jsme jeden jediný nástroj, který to umožňoval, kromě telefonů a osobní schůzky, a to byl Outlook. A tak se z Outlooku za poslední desítky let, kterého používáme, stalo něco strašného. Máme tam ohromné množství e-mailů, které každý den musíme zpracovávat. Některé jsou důležité od našich nadřízených a managementu, jiné jsou méně důležité, jako nějaký spam od dodavatelů nebo vtipky od kolegů, pozvánky na obědy a podobně. Často se stává, že v této změti informací ty důležité věci přehlédneme. Navíc opravdu denně strávíme minuty, někteří i hodiny pročítáním těchto informací. Taky se vám stává, že čtete e-mail a na 26. řádku zjistíte, že ten e-mail vlastně nepatří vám a byl stejnou v kopii, kdyby náhodou. Připomíná vám to něco? Tohle je situace, kterou názorně demonstruje obrázek v levé části. V pravé části je naopak prostředí, které odpovídá dnešnímu trendu. Je to vysoce kolaborativní prostředí, kde spolu lidi spolupracují, komunikují a veškeré úkoly, které se na ně valí, se snaží vyřešit v týmu. Microsoft svými nástroji Microsoft Office 365 pouze reaguje na tuto změnu, která se reálně odehrála v našem každodenním životě, v našem pracovním prostředí. A všechny ty úžasné aplikace, které přibývají do Microsoft 365, jako je Microsoft Teams, SharePoint, Planner, Tudu atd., jsou nástroje, které nám mají pomoct s jednou jedinou věcí. Spolupráce, komunikace, rychlost a zvládnout veškeré informace, které se na nás každý den hrnou. Toto jsou totiž skutečné benefity technologie Microsoft Office 365, o které se bavíme. Jak ale takovou digitální transformaci uchopit? Jak se dostat z té levé, šedé části do té pravé části, kde jsme produktivní a všechno nám jde od ruky? Samozřejmě, co člověk, to unikát. Stejně jako co zákazník, to unikát. Nicméně díky mnoha úspěšným projektům dnes víme, že digitální transformace u našich zákazníků má základní tři fáze, které se neustále opakují. Je to příprava, adopce a rozvoj této platformy. V rámci přípravy je nesmírně důležité vtáhnout do tohoto projektu tři důležité skupiny lidí. Za prvé, je to IT, které musí celý projekt pochopitelně technicky zajistit. Za druhé, jsou to uživatele. A tím mám na mysli opravdu všechny potenciální uživatele Microsoft Office 365, pro které v podstatě celou tuto změnu děláme. Třetí skupina lidí je management, neboli vedení. Vedení je vždy důležité do projektu zapojit, a navíc je potřeba. Je nějakým způsobem s projektem seznámit. Vysvětlit, jaké výhody a potenciální benefity tyto technologie nabízí, abychom následně s managementem dokázali nastavit cíle projektu a získat jejich podporu v rámci následné adopce a realizace. Další částí projektu je takzvaná adopce. V rámci adopce už pracujeme s uživateli, a snažíme se je v podstatě za ruku provést touto nelehkou změnou, která nejde udělat jednorázově. Jde o to, abychom v rámci adopce intenzivně spolupracovali a komunikovali s uživateli, dávali jim různé podpůrné nástroje a pomáhali jim naučit se změnit všechny ty rutinní činnosti, na které byli doteď zvyklí dělat jinak. Oblasti adopce a služeb se budeme věnovat v rámci dalších webinářů velmi podrobně. Třetí a velmi důležitá část naší spolupráce s našimi zákazníky je takzvaný rozvoj. Rozvoj je fáze, kdy naši zákazníci už perfektně ovládají veškeré aplikace, které Microsoft 365 přináší a přemýšlí nad tím, jak toto prostředí dále rozvíjet, jak ho upravit. K tomu slouží takzvaná Microsoft Power Platforma, Což je úžasné prostředí pro automatizaci procesů, vývoj vlastních aplikací, integraci prostředí Microsoft 365 s dalšími aplikacemi a tak dále. I tomuto tématu se ještě v budoucnu budeme věnovat. Důležitou oblastí nebo fází naší spolupráce v rámci adopce Microsoft 365 je takzvaná migrace. Často se setkávám s tím, že zákazníci vnímají Microsoft 365 čistě jako IT projekt, který spočívá v pořízení předplatného Microsoft 365 za co nejlepších podmínek a zajištění této technické migrace. To je ale velký omyl. Nic z toho skutečné benefity, které Microsoft 365 přináší, nezajistí. Pokud lidem v úvozovkách pouze přidělíte licenci a pouze zajistíte, že technicky tuto licenci můžou využívat, nestane se vůbec nic. Většina z nich bude Microsoft. Office využívat tak, jak byli zvyklí, to znamená, benefity se nedostaví. Zákazníci, kteří za námi přicházejí, se ale nachází v různých stavech digitální transformace. Někteří jsou na úplném začátku. Přichází s tím, že uvažují o migraci do Microsoft Office 365, ale neví, co to obnáší, neví, jak to uchopit, neví, jestli jim to k něčemu bude. Jiní zákazníci zase přicházejí těsně po této migraci, kdy už mají Microsoft Office 365, mají k dispozici licence, ale uvědomili si, že většina zaměstnanců ty nové nástroje vůbec nevyužívá a chtějí pomoct právě s adopcí, to znamená s provedením těch uživatelů e, tou důležitou změnou, pomoct jim začít využívat všechny ty výhody, které tato technologie přináší. Jsou i zákazníci, kteří ale naprosto perfektně zvládli i tuto adopční část. A znají perfektně celou platformu a jednotlivé aplikace a chtějí tuto platformu dále rozvíjet. K průběhu jednotlivých fází se v rámci této prezentace ještě vrátíme. Pojďme se teď ale věnovat tomu nejdůležitějšímu. To jsou ty benefity, které mají tyto technologie a změna, kterou budeme implementovat, uživatelům přinést. Je to produktivita, komunikace, integrace a automatizace, bezpečnost. Co je to vlastně produktivita? Produktivita je schopnost zvládnout víc za kratší čas. Technologie v společnosti Microsoft, jako je Microsoft Office 365, a jednotlivé aplikace, jako je Microsoft Teams, OneDrive, SharePoint, TUDU a tak dále, nám pomáhají vypořádat se z rychlostí dnešního světa a zvládnout to množství úkolů, které se na nás valí ze všech stran. Bavíme se přitom o osobní produktivitě, o produktivitě v týmu, o produktivitě na cestách, ale i v kanceláři. Pojďme se podívat na několik příkladů z reálného světa. Potřebujete například získat nějaké informace, které má váš kolega. Dříve byste otevřeli Outlook a poslali mu e-mail. Už tady ta samotná akce by vám zabrala spoustu času. Nevíte, kdy vám na e-mail odpoví. Může se taky stát, že informace potřebujete hned a proto budete kolegovi volat. Ale kolega vám řekne, že momentálně není v kanceláři, to znamená, že vám podklady, které od něj potřebujete, pošle až zítra ráno. Tohle je stav, který všichni asi známe, se kterým jsme se asi určitě už všichni setkali. V prostředí Microsoft Office 365 je ale situace úplně jiná. Díky tomu, že váš kolega má přístup ke všem informacím, ať je kdekoliv a kdykoliv, třeba z mobilního telefonu, může vám potřebné informace zaslat kdykoliv. Nemusíte čekat na to, až bude fyzicky v práci. Navíc budete mít veškeré tyto informace, které mezi sebou budete sdílet, plně pod kontrolou. Protože budete sdílet v rámci zabezpečeného cloudového prostředí společnosti Microsoft. Na takto sdílených dokumentech a informacích Navíc můžete pracovat společně, všichni najednou. Tohle se nazývá co -authoring. Je to takový škaredý anglický název, ale je to úžasná vlastnost všech dokumentů, které máme uložené v cloudu Microsoft 365, kdy v podstatě do jednoho dokumentu může vstoupit více uživatelů a najednou tento dokument upravovat. Příkladem může být běžná činnost, kterou asi všichni znáte. Pracujete na nabídce a tuto nabídku potřebujete nazdílet svým kolegům, aby do ní doplnili jednotlivé části společně s vámi. Normálně byste otevřeli e-mail, nabídku dali do přílohy, napsali, co od nich potřebujete a rozešlali na jednotky lidí, kteří by na tom začali pracovat. Co by se stalo? Vzniklo by vám vlastně několik kopií tohoto dokumentu a následně, až vám tito lidi vrátí tento dokument e-mailem, nikdo neví kdy, tak byste museli věnovat hodně času tomu, abyste všechny tyto dokumenty prostudovali a změny, které provedli, sloučili do jednoho finálního dokumentu. Tohle vám může zabrat minuty, může to zabrat ale také hodiny. V cloudovém prostředí Microsoft Office 365 se tohle nestane. Díky co-autoringu, který jsem zmínil, všichni pracujete v jedné jediné verzi dokumentu, to znamená, veškeré úpravy, které tam společně děláte, už jsou konsolidované. A můžete okamžitě s dokumentem pracovat dál. Ve spojení s produktivitou určitě ale souvisí i plánování schůzek. Díky novým technologiím, jako jsou videokonference a online schůzky, už se nutně nemusíme kvůli všemu scházet osobně. To nám šetří ohromné množství času a umožňuje nám to zvládnout toho za den daleko více. Pokud někoho potřebujete vidět osobně, jeďte za ním. Pokud to ale z nějakého důvodu nejde, můžete využít online schůzku a nejste odkázaní na telefon. Díky online videokonferenci toho člověka na rozdíl od telefonu uvidíte. A to z jakéhokoliv zařízení, ať jste kdekoliv. Třeba z mobilního telefonu a z auta. Tím se plynule dostáváme do další oblasti, kterou je komunikace. Komunikace je naprosto základní dovedností každého člověka. Protože komunikace je základ spolupráce. A spolupráce je v dnešní době daleko četnější a důležitější, než tomu bylo dříve. Proto Microsoft Office 365 nabízí nástroje a aplikace, které nám tuto komunikaci usnadňují. Jedním z příkladů je například chat. Naprosto samozřejmá záležitost, pokud se bavíme o našem osobním životě, kde si už dávno četujeme s dětmi a rodinami. Do našeho pracovního života se ale chat dostal teprve nedávno. Přitom čet má naprosto zásadní vliv na rychlost našich interakcí při naší vzájemné komunikaci. Když někomu posíláte e-mail, předpokládáte, že vám odpoví v řádu hodin, možná dnů. Když někomu píšete do četu, vždy vidíte, jestli je online. Pokud vám začne odepisovat, okamžitě vidíte, že ten člověk píše, to znamená, stojí za to počkat pár sekund na odpověď. A můžete takovýmhle způsobem v podstatě komunikovat v reálném čase. Tohle je kouzlo četové komunikace. Dalším příkladem může být situace, kdy vám volá kolega, který potřebuje s něčím poradit. Vysvětlit, o co jde po telefonu, není jednoduché. Daleko jednodušší je zavolat si přes videokonferenci a třeba si nazdílet obrazovku a ukázat, co má na mysli. Tohle je něco, co nám velmi usnadňuje komunikaci a pomáhá nám to daleko lépe si vzájemně porozumět. Když potřebujete předávat informace více lidem, můžete to udělat tak, jak jste byli zvyklí. Prostě se sejdete. Díky Microsoft Office 365, ale tuto schůzku můžete udělat také online. Nebo to můžete udělat kombinovaně. Sejdete se osobně a ti, co se nemůžou z nějakého důvodu zúčastnit, se připojí zdáleně, online. Je úplně jedno, kde jsou, klidně z mobilu, z auta. A díky tomu je jednodušší i organizace těchto schůzek. Pokud se takovéhle schůzky, porady nebo jiné události má zúčastnit velké množství lidí, je většinou velmi, velmi těžké najít prostor v jejich kalendáři, kdy můžou všichni. Díky tomu, že se někteří můžou připojit zdáleně a jiní se na záznam podívají až po události, je organizace opravdu daleko, daleko jednodušší. Co je ale pro mě osobně úplně nejdůležitější, to je fakt, že se při vzdálené komunikaci můžeme vidět. Díky videokonferenci se vidíme, jako kdyby jsme spolu seděli v jedné místnosti. To znamená, probíhají emoce, které při vzdálené komunikaci, kdy se nevidíme, jak se tváříme, jak gestikulujeme, jak reagujeme na určité informace, nedokážeme tak dobře vzájemně pochopit, jako když se opravdu vidíme. Občas od našich zákazníků slýchám obavy, že tohle přece nemůže nahradit osobní kontakt. A já s nimi naprosto souhlasím. Nemůže. Může to nahradit ale telefonickou komunikaci nebo dokonce e-mailovou komunikaci, kde emoce a osobní kontakt není skoro žádný. Zcela samostatnou kapitolou jsou možnosti, které na Microsoft 365 přináší v oblasti vývoje aplikací. Integrace aplikací s okolním IT prostředím. Automatizací. Znám lidi, kteří tomu pořád nemohou uvěřit. Ale doby, kdy aplikace vyvíjeli programátoři v pantoflích, na základě mnoha set stránkových analýz, jsou dávno pryč. Doba je rychlá a aplikace potřebujeme hned. Stejně jako tzv. all-in-one řešení, jejichž jedinou výhodou byla eliminace nutnosti integrací. Dnešní agilní vývoj spojený s prototypováním a jednoduchou integrací aplikací je nezastavitelný trend, který zásadně zjednodušuje a zrychluje vývoj a implementaci softwaru. Dnešní doba samozřejmě klade extrémní nároky také na bezpečnost. Pochopitelně. Všechno je v cloudu, mobilní nebo aspoň vystačené do internetu. Informace mají být dostupné odkudkoliv noční můra pro tradiční IT zabezpečení na úrovni fyzických budov, firewallu nebo VPN. Naštěstí ale společně s novými technologiemi přichází nové způsoby a principy, jak zajistit maximální bezpečnost pro naše data, aplikace, informace, ať jsme kdekoliv. Implementace tzv. Zero Trust Methodic, Společně s cloudovými službami Microsoft Office 365 nám přináší daleko větší zabezpečení, než jsme schopni zajistit v rámci místní IT infrastruktury. Pro většinu organizací je naprosto dostačující základní úroveň bezpečnosti, kterou nabízí všechny aplikace Microsoft Office 365. Pro případy, kdy někteří zákazníci potřebují vyšší zabezpečení z nějakého důvodu. Microsoft nabízí mnoho nástrojů a podporných aplikací, díky kterým je možné dosáhnout takové bezpečnosti, kterou by si běžná organizace dříve nemohla nikdy dovolit. Poslední oblastí, nebo spíše fenoménem dnešní doby, je fakt, že všechno přesouváme do takzvaného remote modu. Všechno, co děláme, musíme být schopni dělat také vzdáleně. Schopnost fungování všech firm a organizací vzdáleně je nutností a novým standardem dnešní doby. Díky cloudovým technologiím a službám, jako je Microsoft Office 365, je to naštěstí možné. Co víc, je to jednodušší, než si myslíte. Věřím, že pro vás tento přehled benefitů, reálných výhod, které Microsoft Office přináší, byl užitečný a byl pro vás inspirací. Proto, abyste také zvážili digitální transformaci vaší organizace. Ale pozor, opakují, pouhé pořízení této úžasné technologie nestačí. Je potřeba, abyste vy a lidi, se kterými spolupracujete, změnili své nažité návyky a naučili se tyto nové aplikace a přístupy využívat. Jak už jsem říkal, změnit zažité návyky, jak děláme každodenní práci, není jednoduché. Nejde to udělat ze dne na den, a už vůbec nemůžeme očekávat, že to lidi udělají sami od sebe, jenom proto, že jim přidělíme nějakou licenci Microsoft Office 365. Je důležité vše pečlivě naplánovat a technicky zajistit. Stejně tak je důležité neustále připomínat, proč tu změnu děláme a co nám to má ve finále přinést. Pojďme se teď podívat podrobně na úvodní fázi příprava. V rámci této fáze která je opravdu velmi, velmi důležitá, je potřeba do projektu vtáhnout tři základní skupiny lidí. Je to IT, jsou to uživatelé a je to management. S IT z pravidla děláme technický workshop. Krátký, na hodinu, na dvě. V rámci kterého zjistíme základní informace o stávající IT infrastruktuře a následně jsme díky tomu schopni společně se zákazníkem a IT managementem navrhnout, jak tuto stávající IT infrastruktury přenést do cloudového prostředí. Dalším krokem, který navazuje na tento technický workshop, je tzv. assessment. Assessment je elektronický dotazník, díky kterému získáme důležité informace úplně od všech uživatelů. Je to velmi efektivní a ekonomicky výhodná forma, jak získat tyto informace od každého jednoho člověka. Assessment obsahuje různé otázky, z pravidla, ale žádná odpověď není špatná. Ptáme se na obecné věci, jako jestli spolupracují lidé v týmu, jestli sdílí dokumenty, jakým způsobem si zapisují své poznámky a úkoly, jestli jim vyhovuje e-mailová komunikace a tak dále. Díky tomuto assessmentu a jeho závěrům jsme společně s managementem následně schopni velmi efektivně a správně naplánovat adopční cestu pro jednotlivé uživatele či jejich skupiny. Poslední klíčovou aktivitou v rámci této přípravní fáze je tzv. workshop pro management, IT a klíčové uživatele. Je to moment, kdy se všichni tři skupiny těchto lidí sejdou v jedné místnosti a společně diskutujeme o tom, proč to děláme, co to má přinést, co jsme zjistili v rámci úvodního technického workshopu a jak navrhujeme technicky udělat migraci, co jsme zjistili v rámci assessmentu a jak navrhujeme postupovat v rámci adopce? A závěrem tohoto workshopu je zpravidla dohoda o dalším pokračování projektu. Po fázi příprava následují fáze technická migrace a adopce. Zdá se to být jednoduché. Ve skutečnosti to ale obnáší spoustu důležitých činností, které se musí udělat perfektně. V rámci migrace se společně s IT bavíme o návrhu, jakým způsobem migrovat. Někdy děláme dokonce testovací migrace, ze kterých vypadne naprosto dokonalá podrobná dokumentace, jakým způsobem migrovat, kterou dáváme našim zákazníkům a oni následně migrují svém pomocí. Nebo děláme kompletní ostrou migraci v koordinaci s IT. V rámci migrace migrujeme různé informace – Identity uživatelů, poštu, úkoly, dokumenty a podobně. Jakmile máme tuto velmi, velmi důležitou technickou část za sebou, můžeme se pustit do další fáze, kterou je adopce. Každá adopce má většinou dvě větve. Jedna část je IT, druhá část je management a uživatele. Proč IT? Je to proto, protože i pro IT lidi, je prostředí Microsoft Office 365 něco nového. A IT manažery školíme na to, jakým způsobem by měli toto nové cloudové prostředí spravovat a administrovat. Dále se v rámci adopce věnujeme uživatelům. Startujeme tzv. adopční kampaň, v rámci které zrealizujeme sérii různých aktivit a uživatelům poskytneme různé podpůrné nástroje, abychom zajistili to, že se nové aplikace a nástroje, které jim Microsoft 365 přináší, naučí používat co nejdříve a co nejsnáze. Jako podpůrný nástroj využíváme například tzv. online akademii. Jedná se o výukové prostředí, díky kterému uživatelé můžou své dovednosti zdokonalovat kdykoliv se jim to hodí. Ne jenom když jsou zrovna na školení. Je to online prostředí, kde společně s IT, managementem a projektovým týmem naplánujeme adopční cestu jednotlivým uživatelům nebo skupinám uživatelů a ti se díky tomu zdokonalují v těch aplikacích, které považujeme za přínosné a důležité. Součástí online akademie je také MicroLearning. Je to databáze stovek krátkých videí. Díky kterým uživatelé mohou najít odpověď na základní otázky. Jak mám nazdílet dokument přes OneDrive? Jak mám založit tým v Microsoft Teams? Jak mám zorganizovat online schůzku či spustit videokonferenci? Jak už jsem říkal, migrace a adopce je velmi komplexní téma, kterému se určitě ještě budeme společně věnovat v rámci dalších webinářů. V rámci přípravy a také v průběhu celého projektu se samozřejmě budeme bavit také o licencích s cílem poradit vám a pomoct vybrat správnou kombinaci tzv. plánů, které perfektně splní potřeby vašich uživatelů. Nezapomínejte, Microsoft Office 365 je služba a jednou z hlavních výhod této cloudové služby je flexibilita, jakým způsobem můžete přidávat a ubírat či měnit jednotlivé licence pro jednotlivé uživatele. Základní licenční plány, které vidíte, se nazývají Basic, Standard a Premium. Jsou to licenční plány, které jsou zhodné pro malé a středně velké organizace do 300 zaměstnanců. A tyto licenční plány nabízí různý rozsah aplikací. Basic, který stojí pochopitelně nejmíň, nabízí všechny potřebné cloudové služby, které jsou klíčové pro transformaci vaší společnosti, o které jsme dneska mluvili? Standard, na rozdíl od Basicu, vám navíc poskytuje i tzv. desktopové aplikace, oblíbených aplikací Word, Excel, PowerPoint a Outlook, které si vaši uživatelé mohou nainstalovat do svých počítačů. Plán Premium nabízí navíc oproti Basicu a Standardu ještě sadu, extra aplikací a nástrojů pro zabezpečení vašeho cloudového prostředí, dat, informací či zařízení. Toto jsou témata, kterým jsme se věnovali v rámci dnešního webináře. Děkuji vám za pozornost a těším se na další pokračování, v rámci kterého se budeme více věnovat tématům adopce a takzvanému low-code developmentu.